běž, hele! Kurva! Jdu na vlastní polohu, nepřátel! Já nemůžu! Kurva, všechno, já jsem byl tam! Dej sem ty zastřelený souřadnice. Alfa, bravo. 7, 14, 10, 5. Alfa, bravo. 7, 14, 10, 5. Konte. To bude dobrý! Kričí balbo! Kurva jedne! Jsi v pohodě? Vstávej! Kurva! Všechno k hovnu, ty vole! Vstávej! Vstávej! No vidíš, zvládli jsme to, že... Myslím, že jsme se třásli. Musíme se z toho zatraceného lesa nějak dostat. Zkus se spojit s velitelstvím. Musím si někde opřít. Někde osm. Velitelství, slyšíte mě? Velitelství. Tady v tom lese není žádný signál. Musíme najít někde vyvýšený místo. Ale, kde je Jackson tak dlouho? Budu se po něm podívat, ale... Jsem si zbraň. Bratře! Co se ti dostalo? Vystrně! Co myslíš? Co ho zabil? Tohle nemohu v žádném případě udělat člověk. Musíme se z tohohle zatraceného lesa nějak dostat. Já to udělalo prase. A dív, než nás to zabije všechny. Jo, dík. Taky co budeme dělat zítra, vole. Tak jde, dělejte. To mějte ta tranku, ne? Já bych teda první, hej. Prej, tam je KFC, ale nevím, jak vy, jestli to máte rád. Jo, tak to bude úplně. Tam někdo je! Nikdo tady není. Jdeme zpátky.
tady byl. Sakra. Žik je mrtvej. No tomu už nepomůžem, tak jdem na nějaký vyvýšený místo a zkusíme se spojit s velitelstvím. Jdem. Radista, pojď. Myslím, že jsme dost vysoko, odsaď by se mohlo dát zavolat. Hej CJ, zkus se s nima spojit. Vedl jsi, slyšíte mě, tady je ta Charlie. Tady dost, už jsem myslel, že vás nikdy neuslyšíme. Tady velitel zbytku roty Charlie. Z 30 lidí jsme zůstali 4, potřebujeme se dostat k nejbližšímu kontrolnímu bodu, jestli tady někde je. Ano, rozumím, do večera jsme tam. Tak dělejte, ať už jsme z toho lesa konečně pryč. Jo, jdem. Dejte, už je ten kousek. Deset minut s tím odvozem, počkejte, už jsme skoro tam. Tak jdem, už je ten kousek. Sunáším, Márka na řece Styx, v Tahu je morálka, už nevěříme v nic. Poslední zlaťáky, schovaný na ráno, to protože Káron chce pořád víc. A tak nás unáší, Márka na řece Styx, zmizela i Polárka a není vidět nic. Zástupy vojáků, hrobě se obrací, to poslední batalion, domů se vrací.